Já vám povím něco malinko tady o té mašince. Jak už kolega říkal, tak v roce 1938, kdy vojáci přidělení do posádky museli ty vozíčky tlačit samozřejmě ručně. Z důvodu utajení, ale po válce, po vzniku toho zbrojního a muničního skladu té Československé lidové armády, už voják do podzemí základní služby nikdy nesměl. A to z důvodu utajení, aby někde v hospodě imperialistickému hrdleřovi nevykecal, že zde mají munici a zbraně. Pracovalo tady několik desítek občanských zaměstnanců. No a samozřejmě armáda se rozhodne, že teď nějaké části tvrze vymění materiál, vidíte, že jsou to opravdu obrovské sklady. Takže ty dělníci nebo ti zaměstnanci museli tedy nakládat na vozíky a tlačit je samozřejmě na vchodový objekt. A samozřejmě zase ten materiál jiný vracet zpátky. Takže by tady byla vysoká úmrtnost a proto firma ČKD Praha v roce 1959 vyrobila tady tuto bateriovou mašinku s označením ALD2, akumulátorová lokomotiva důlní. Má výrobní číslo 11. Ta mašinka těch vagónků utáhne celkem 6, a to každý o váze 1,5 tuny a rychlostí až 20 km v hodině. Třeba to ovládání té mašinky pochází ze staré tramvaje. Sedák je z motocyklu Yamaha, no a opěrka je z blatníku traktoru, ten sedák, který tam byl v spolujezdce. Tak já ještě vrátím vagónky zpátky sem k rampě, takže dávejte pozor. Na špičky. Tam jdu, takhle zajdu a pak se našemu vrátím na běž. Bude tam ta 20km rychlost? Prosím? Bude tam ta 20km rychlost? To je začát. Ale tady bych to měl. Vlastně